lidi, já jsem Pirit. Vítám vás u dnešního pokračování na sérii Ask. Otázka číslo 1. Kdy bude další video se Sabinkou? Čekám už dlouho. Chtěli bychom zítra, ale nevím jaké video, ale záleží taky podle času. Jak si přišel na přístupu Pirit? Po mé pravé straně uvidíte ikonku, která vás přesměruje na video, kde jsem o tom mluvil. Máš holku? Jo, mám. Čemu nejvíc věnuješ času? Tak asi jak nečekaně asi svý holce, že jo? Pak je YouTube a tak dále. Budou nějaký herní videa? Ano, od nového roku. A jak už můžete vidět, pomalu se už začínám dostávat do herního systému. Pirit, za tebou tu kabel. Co? Tu kabel? Jaký máš názor na svoji tvorbu? Ano, uznávám, moje tvorba je tak trošku jako trapná, ale jak říkám, každý začínající YouTuber má tak trošku trapnou tvorbu. Ale tím když se podívám zpátky za ty 3 roky, co jsem začal, jak jsem začínal, a podívám se teď, je tam velký skok, buď střihu, vlogu, teď točím vlogy, víc se mi netočí, protože jsem v anonymní režimu. Prostě je tam fakt toho hodně, těch změn, a prostě nemůžu určit můj názor na vlastní tvorbu, ale musím říct, že se hodně posunula o hodně velký level, a prostě čím víc je odběratelů a zhlédnutí, tím víc já se posunu nahoru a nahoru, tím vám děkuji. Kdyby ti někdo řekl, že napíšel tobě knihu, jak by si ji pojmenoval? Pirit a jeho útěk ze dna Azkaban. Takhle bych ji pojmenoval. Natočíš nějakou challenge? Ano, se svýma hostama. Písnička, kterou máš v hlavě. A jak nemůžu dostat z hlavy? Jak budeš slavit Silvestra? Jak? Jdete s vámi, protože budu vám pro vás dělat 24 hodinový live stream a budu s vámi 24 hodin. Nějaký ty pauze tam budou, na třeba cíko a tak dále, ale budu ho slavit s vámi. Točíš jenom pro YouTube Money. Ano, točím a děkuji, že jsi mi to připomněl. Tvoje slivovice. Kdyby jsi byl na Titaniku, co bys si změnil? No určitě bych změnil tohle. Podívej, ten velký ledovec. Ne, nevidím. Jsi slepá, ach bože ženská. Jdu z lodi, zdarec. Co? Chápeš ženskou logiku? Ukaž vám kas. Proč? Protože jsem to řekla! Bože, vidíte, bude zase soutěž jako minulý rok? Bohužel ne, ale za to máte ten 24 hodinový live stream, kde možná nějaký soutěže budou, ale ne tak velký, jako třeba, no uvidí se, uvidíme. Názor na Minecraft. To si ze mě děláš srandu, ne? Můj názor, nechtěj slyšet. Dokážeš, co ostatní ne? Ne, nic nedokážu. Děkuji za sledování. A nezapomeň dát like, popřípadně komentář, jestli se ti video líbilo. A jestli chceš mi podpořit moji další tvorbu, tak nezapomeň dát dál odběr. A já se s vámi budu loučit u dalšího videa. A zatím... Yeah.